Vacerovické hasičské tour. Děvčata z Ratiškovic na startu. Pozor! Tak jeden pád na základně, ale nic, co by se nedalo dohnat, už je voda ve vedení. Bčkařka to dohnala, to podklouznutí, ještě zabrat na pravém proudu. Čas 31.99. 31.99. Na základnu se nám nyní připraví Velká nad Vrličkou, po nich Popudinské Močidlany ze Slovenska. A já bych teď předal slovo na chvíličku panu Bábíkovi, protože si jdu taky splnit.